dělat vanilkový hrnečky, nebo vanilkáče taky. Moc bych si přála, aby letošní Vánoce byly opravdu nezapomenutelné. Čtvrtila, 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 čtvrtila. Takový poseba čtvrtila o výšku. A jaký to jsou oříšky? Bleské ořechy a koukejtej, to vypadá jako nějaký brouček. Hladká moucha. Mouka? Ne, moucha. A Danečku, kolik potřebujeme tý mouky hladký? 560 gram. Potřebujeme ještě 440 gramů hry. A je to takový... Proč bych se měl veselit, no, řekni, ten vanilkový to máš, je fakt dobrý. Nechci házet si více, ozdíšky najemno semelené. Můžete taky rozpustíme ve trubě a je to docela, že já se musím trochu oksenit. Tuk nám pěkně dostal, ale já se musím trochu oksenit. Nevysypej to vedle, tak. Stěl do toho moře, který tam je. Tak, děkuji na ten bosto. Teďka tam nasypu ten cukr. Nakonec si tam dojeme oříšky. To je kola. A vše se promíchá pečlivě. Už to máme připravený a já ho ochutnu. Mňam. Já to nechám celý den odpočívat. Ahoj, my budeme dneska dělat venkový holiček z těsta. Celý den odpočívalo. Andělé na kůru, zpívaj haleluja, jsou zase na káry a teď se naleju já. Já budu klidně tím, kdo sní o Vánoce. Když si vypnu, teď mám váleček, potom se takhle budu napojit. Ozdobí lík místo Vánoc, ty mít radši zase Saturnálie. Šťastnej a veselej, kdo se nalije, no ne, no jo. Ten rohlíček jsem udělal sám a už má 71 rohlíčku díky tady tomuhle stonu. To bylo na stejme na 150. Vyhodej sem ho, jo? Když jsem doma chlástal, abych věřil, že je štědrý, musel jsem si dát ještě drink a na novej rok pustil jsem se do lehkých drog. Dáme močku. Já byl tak úplně všechny. Musel jsem si dát ještě drink a na nové rok. Pustil jsem se do lehkých drog.